Tak vážení sportovní přátelé, teďka Open kategorie dělá volné sestavy, takže tady máme Milana na několik minut jenom pro sebe, protože jste viděli, že se nebylo jednoduché k němu dostat, protože ho tam oblehli nejdřív jeden rozhovor, druhý rozhovor, pak ty bikiny, který viděli, že seš ve finále, tak se s tebou chtěli fotit, já nevím, jestli tam mají nabídka k sňatku možná rovnou, když jsi říkal, že máš snoubenku jim. Řekni mi, jo, já jsem strašně trnul, když bylo to vyhlašování, to 9., 8. místo, jak jsi to prožíval, ty bylo vidět, že každé to jednotlivé umístění si vnímal stejně, že vždycky v tobě hrklo, že si měl radost. Já jsem vůbec nevěděl, vlastně po tom semifinále, co si myslet. Teďka bylo finále, v prvním volávání jsem nebyl, takže jsem tak nějak už jako tušil, že to je zle, takže jsem prostě si říkal, no je to tam, v zadku. Můžeš mluvit. Tak je to v prdeli. No a když mě vyvolali do toho druhého vyvolávání, stál jsem zas na boku, já už si říkám, no to prostě, no tak si to užiju aspoň. Mm-hmm. Pak mě postavili do prostře, říkám, tyjo, tady se hraje asi o postup do finále. Tak jsem se snažil strašně, já jsem snažil celou dobu, ale úplně jsem měl euforii a říkám si, bojuj, protože na tohle jsi čekal. No. Na tohle jsem prostě, jsem se připravoval 13 roku, jsem snil o tom stát na profi stage a teďka bojuju o postup do finále, což byl mým snem. A jo, a jsi ve finále na profi soutěži. A ono se to podařilo, takže jsem ve finále na profi soutěži a vůbec nevím, teda jestli to bude 6., 5., 4., těžko říct, strašně moc fajn bylo. José Raymond mi tam zdvihnul ruku jakože vítězovi. Bylo to od něho moc fakt pěkné a kluci David Henry a José Raymond tam i se mnou. Jsme hodně komunikovali v zákulisí a pak jsme spolu, že pojď dáme něco spolu, přímo za mnou došli a pouzovali jsme pouzdám. Takže jsem se cítil jsem se úžasně a bylo to prostě boží, také splnění sna. Škoda, že tady není Flex Lewis, určitě by to bylo ještě lepší, ale kluci, tady tyto kluci byli výborní a strašně si vážím toho, že mě takhle začlenili do té party a prostě tyjo. Jako už tady tohle samo o sobě je pro mě tak obrovským zážitkem, že si to nedovedete představit, protože já se cítím jak malý kluk, ještě nedávno jsem tady stál a říkám, tyjo, dívej, jsme se na ně koukali a doufali jsme, že se s náma vyfotí, že se s náma podepíšem a teďka oni mi řeknou, hele, pojď dáme moc muskulár. Jo, ty vole, prostě, a tak jsme to rozjeli a mám strašnou radost. A jestli budu, říkám, teď už je to jedno, já mám splněný sen, samozřejmě budu rád za každé další umístění. Měl jsem strašně moc odezvy na to, co jsem předvedl. Každému se to moc líbilo, že nejlepší, slyšel jsem i hodně názorů, že jsem byl nejpřipravenější. Takže mě to potěšilo a tímto zároveň si strašně budu děkovat Tomášu Borešovi. Tome, děkuji ti. Trénoval se mnou, každý trénink se mnou vydržel. Dal jsme milion rád, strávil se mnou spoustu času, využívali jsme obě dvě tvoje fitka a opravdu se mi věnoval, jak beru tě jako staršího bráchu, hrozně moc mi to pomohlo, stejně tak vlastně s Igorem jsme komunikovali, ale Tomáš celou tady ten konec jsem nechal na něm, celou tady tuhle závěrečnou přípravu, všechny tréninky byly vlastně s ním a ten postup jsme taky řešili, takže Tome, si opravdu úžasný trenér. Jsem hrozně rád, že ses o mě postaral a hrozně moc ti děkuju, strašně moc. Zároveň děkuji samozřejmě sponzorům a vůbec všem lidem a fanouškům, protože ta odezva tady, prostě byli jste úžasní, bylo to super. Já jsem úplně mi ty chlupy oholené se snažili stoupnout, protože to bylo neuvěřitelné, celá ta atmosféra. Bylo vidět, že se vám to líbilo a dávali se to najevo. Hrozně moc vám děkuju. A nakonec to číslo 13. Já jsem říkal, že to by mohlo být šťastné. Ono vždycky, když se něco takhle kazí, tak potom se to, mám pocit, říkám vždycky všechno zlé k něčemu dobré. Loni jsem do mě nabourali v den závodu, řešil jsem prostě takovéto věci. Víceméně jsem to ani neřešil, protože jsem byl soustředěný na závody. Teď jsem řešil strašně váhu a potom tady ten zmatek vlastně, co byl, nebo zmatek, to nebyl zmatek, ale to v semifinále, to vyvolávání, všechny vyvolávání, co jsem byl, mě hrozně psychicky rozhodili z toho.
A už jsem klesal na mysli a potom za mnou vlastně někdo došel, ukázal mi fotky a já úplně, ty vole, prostě ty, to je dobrý. Jo, ne, když jsem se viděl, a to byly fotky, co tam byly s, jako v tom první vlávání s těma nejlepšíma. Říkám, ty, to je škoda, prostě musí to klapnout, musí, jo. Byl jsem hrozně nervózní a jak říkáš, když se vyvolávalo těch první desítky, říkám dobrý, první desítka, ale šlo se hlásit a úplně jsem trnul. Doslova trnul a nevěděl jsem, co se stane. A tyjo, prostě to psík tam je a teď samozřejmě budu nervózní dál, ale už to není tak takové, už prostě mám radost a bylo to super, jsem hrozně rád. K tomu všemu, co jsi řekl, já skoro nemám co dodat, já vydal jenom dvě věci, které mě napadly. První věc je ta, že pět vyvolávání po sobě v téhle kategorii na nějakém dorostu, ale prostě to je... Ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl, hrozně moc děkuji svoji snoubence, Janě. Janince moji, protože to je neuvěřitelná podpora, už loni se mnou prožila strašné peklo, nedělala to poprvé, letos už věděla zhruba o co jde, ale přesto ji nezávidím, protože odpovědi, když jsem došel a ona se mě něco ptala, nesají na mě, prostě musela to mít těžké, měla to těžké, ale byla mi obrovskou podporou a prostě jsem hrozně rád, že tě mám, Jany, miluji tě a víš, dobré následovat. Já bych jenom dodal to, že asi bych shrnul, co říkal Igor Kopček, já jsem nechtěl natáčet, co ti říkal, kdyby to bylo prostě něco, co se nehodí na internet, nicméně zopakuju to. Bojoval jsi jako lev, těch pět vyvolávání bylo vidět, že prostě pak už prostě se nemohl ani pozovat, ty jsi říkal, že ti hučilo v uších, prostě, že už to bylo něco strašně náročné. Měl jsem úplně sevřené plíce, já jsem myslel, že v nich mám už kraje, já už jsem nemohl dýchat. Já jsem se cítil, jak kdybych běžel sprintem maraton, to mazec to byl. Ale co ti říkal Igor v zákulisí, ještě potkal, prostě předvedl si formu, o které každý říká, že prostě to je něco jako neskutečného, že si ukázal, že opravdu profi patříš a to je to nejdůležitější, a jestli teďka budeš šestý, čtvrtý nebo pátý, prostě důležité, že si splnil sen, že jsi ve finále, že mezi profíky patříš a to si myslím, že je to nejdůležitější a přeju ti, ať si teďka prostě veškerý ty pocity jakoby užiješ, to co tady prostě to, když jsme tady před třemi lety tady byli na ty profíky, koukali s vykulenýma očima, teď jsi jeden z těch profíků ty a dneska si ukázal, že mezi ně patříš a to si myslím, že je to nejdůležitější. To mě hodně potěšilo tady to s tou formou a je pravda, že jsem rád, že, nebo doufám, že lidi uvěřili už, že na to profi mám. Ano, na tu 212 jsem vysoký, myslím si, že proporčně jsem vyšší, ale nestrácel jsem se. Podle fotek jsem nebyl o tolik menší, samozřejmě je tam ten prostor vyplnit ten vršek. Určitě to je na přestup do Open, protože i teď bylo strašně těžké, opravdu jsem hrozně trpěl stahování té váhy. To tělo nechtělo pustit dolů, nechtělo prostě povolit. Myslím si, že kdybych jsme to tak nešťavili, jak jsme už teďka mohli mít nějakých 100, 101 kilo, ale cílem bylo dostat se do 212 a to se podařilo. A určitě teďka budu směřovat Open. Já myslím si, že jsem ukázal, že ty kvality mám, že dokážu přibrat vlastně oproti loňskému superfinále, kde jsem měl 91 kilo. Teď mám pořád 95, 8, 90. 5, 6, co se takhle vážím, takže jsem nabral nějakých 5 kilo svalů, jsou v lepší formě, je to suší, je to kvalitnější. Děkuji tomu ještě jednou za ten závěr, protože opravdu se to podařilo. A jak říkám, je čas asi jít do Open, nabalit nějakou hmotu ještě na vršek, nechat tam určitě ty detaily a tady to, co se podařilo. A teď si úplně uvědomuji, když jsme závodili v dorostencích, jak prostě někdo došel připravený a my úplně, já si říkám, tyjo, jak on to dělá s takovou formou. A teď, když jsem se viděl třeba na tom, při srovnávačce na té fotce právě, kdy jsem to psal i Flexu Lewisovi, mu posílal fotku, jak tam stojím s Chosem a dáváme peglac zepředu, široký zádový, tak mi napsal, že jsem ho prostě rozdrtil, jo, úplně tady to. A přitom je menší, ale prostě fakt myslím si, že ta forma strašně vyšla a to je to, co tam hraje pro mě tu roli, že ty svaly vypadají plastické, vypadají takhle. Určitě mám rezervy. Když jsem se dělal na fotky, říkám, tyjo, tady by to chtělo toto, tady by to chtělo tak, ale jsem spokojený ve srovnání s tím, co jsou tady a jak ti kluci opravdu vypadají, to je brutus, já když jsem neviděl, říkám, tyjo, já můžu jít domů, pak jsem se díval na fotky a říkám, no to není možné, já prostě vypadám trochu líp, než, jako formou, než oni připravenější, ale
Ale samozřejmě srovnávat se s klukama, co mají opět o 10 cm míň a mají to v těch svalech, je těžké, ale jsem šťastný za to, že to takhle vyšlo a hrozně moc to kecávám, já vím, ale já mám moc emocí a ono vždycky takhle, když mi hrá někdo mikrofon nebo se mě ptá, tak strašně spustím a je mě těžko zastavit, skoro jak tebe. To je tím, že předtím si stál dřív u těch reportáží za kameru a jsi rád, že ten mikrofon máš pustit, abyš mluvit. Hele, já si myslím, že co je důležitější, při svém prvním startu a první soutěži si skončil ve finále. To je prostě něco neskutečného. Já ti za tu mílo moc gratuluju. Užij si veškeré ty emoce a pocity, které teďka se ti honí hlavou. Užij si dneska večer banket a držím palce. A ti vyjde i vlastně ta další soutěž, na kterou vlastně ty v úterý si říkal, do Ameriky odjíždíš. No, teďka mám vlastně zítra mám focení. V pondělí jedu do Zlína vlastně s Janinkou na otočku. Vezmeme nějaké věci, zařídíme. Jedeme zpátky hnedka na letiště a brzo ráno, asi ve 3 ráno musím být v úterý na letišti. Jasně. A letíme do Ameriky, ale je to Amerika, takže ale já si to užiju si to, určitě to bude zase masakr, protože teďka budu muset utnout jídlo, budu muset utnout zase nastavit to tak, abych se vlezl zase do 212, ale je to Amerika, uděláme si tam asi 5denní dovolenou, takže trochu procestujeme Grand Canyon, Vegas a San Francisco. Jasně. Ale já vidím, jak ti svítí oči z toho všeho, ať to všechno to vyjde podle plánu, pořádně si to užijte, pořádně si pak o té sezóně odpočiň prostě a hezky doplň veškeré ty, ten čas s Janou a prostě vůbec sám, jakoby, abys měl čas na sebe a na další koníčky a podobně. Hrozně moc ti ještě jednou gratuluju, užij se teďka to finále. Děkuju moc, Lukáši, děkuji, jsem rád, že jsme kamarádi, že se známe a že prostě tyjo, za těch x roků pořád jsme spolu. Já jsem taky rád, děkuju, taky se tomu moc vážím, taky díky. Děkuju. A díky za sledování, sledujte a podporujte. Ahoj. Díky, to bylo hezký.